Zajímá vás, jak probíhá dubbing k filmu Chlapec a volavka? Tak se na to pojďte podívat s námi. Dobrý den, jmenuji se Jan Vondráček a zvu vás na film Chlapec a volavka. Já jdu dál. Vy se v bezpečí vraťte zpět. Vyřiďte všem, že jsem jednal jako pravý král. Ve filmu Chlapec a volavka dabují volavku. I když na to normálně nevypadám, ale jak uvidíte, od 23. listopadu v kinech jsme si dost podobní. Ahojky, já jsem Eddie, jsem japanoložka, studuju na Univerzitě Karlovy a budu dabovat postavu Chimy. Jsi ty, ale hloupák. Alexandři se ti uvaří k jídlu. Je to ta samá věž. Ta věž se totiž tyčí napříč různými světy. Dobrý den, pokud to nevíte, tak já se jmenuji Tomáš Hanák. Opatřím dabingem roli prastrýce. Je mi velikou ctí a jsem si jistý, že pokud od 23. listopadu zabrousíte na film Chlapec a volavka do libovolného kina, že budete unešeni, okouzleni. Já tam budu sedět tak. Příští zastávka Chlapec a volavka. Vystupte, prosím. Mina sama, dozo, ega, otanoshimi kudasai.